Tak zdravím, zdravím na mém YouTubeovém kanále. Tak bylo docela hezky, no hezky ne, ani tenhle týden. Ve středu nám přivezli zbytek tašek. Jsou trochu jinak barevný teda, nějaký větrací. Ale sedí do sebe, což je dobře. Pokrývači tento týden nezaseli. Což jako mohli něco udělat, no ale nemají to dolaťovaný nic. Latí tady mají dost, když volali, že jim 40 latí chybí. Tady jsou nějaký trámy uložený, co jsme udělali ještě minulý týden. Já jsem nějaký dřevo ještě řezal ty latě ze zádu. Zbytek trámů je uložených tadyhle na té půdě nad chlívem. Je tady všude bordel, protože pokrývači nejsou zvyklí asi po sobě uklízet. Asi jako já teda, nevím, ale v práci to mám trochu, tam jsem zvyklý uklízet, tak to tam jako, tadyhle jsem natáhl trámy tadyhle ze zádu, co byly. Tadyhle se jim povedlo, jak laťovali, trochu tu zíďku museli odbourat. Tak to házeli tady na ty tašky, no, který jsme si sem tadyhle přebrali a tak to sem naházeli, no, něco je popraskaný. Nevím, jak to mysleli, no. Taky jsou zvyklí asi všechno flákat, mě přijde. Všude se válí plast nějaký. Odřezky nejsou zvyklí po sobě uklízet asi vůbec. S tím budu asi bojovat hodně dlouho. Vyklízím po sobě, po dědečkovi, teď po pokrývačích. Je to docela nějaký kurničok za to dá, no. To je docela škoda, no. Vysoká, že jsou takhle naučený. Si to dělají všude. Jsou okapy nachystaný, no. Tady okapy nejsou nachystaný. Háky nic, tadyhle to je. Tadyhle bude ten zub pěkný. To se nám podaří. A dneska jsme byli v Jihlavě. Koupili jsme si dveře do bytu. To nechce zaostřovat. Tak teď. A vzali jsme paletu tadyhle těch cihel, abych to dozděl. No. Zbytek budu muset cihlama. Obyčejnýma. Tadyhle to dozdít. No. Koupím lepidlo. Je to nekonečný. Člověk dělá po víkendech, pár dnů v týdnu možná, když se zadaří. Kde jsou taky odřezky. No, co jsem koukal, jako dírky tam mají, no, občas. Ale není to zalepený. Tady netřeba prosit, co je. Se s tím mohli pohrát trochu, no. Uvidíme, jak to dopadne. Jestli tento týden zase, jo, no. Tadyhle to je takhle od tesařů. Tady jim to asi nějak jako chybělo. Jo, do... Já si myslím, že tam budou, oni tam nejsou. Kramle. Takže to je dodělej si sám teda, no, dobře.
Takže dobře, no. Takže si asi musím dodělat sám, to vypadá. Tak uvidíme, no. V pondělí tady budu s nima, tak se zeptám, jak to vidí. Tak se mějte a čau.